Dále zajímavá rostlina se jmenuje kručinka křídlatá, genista Sagittalis. A je to rostlina, která tvoří dlouhé podzemní výběžky, kterými se rozmnožuje vegetativně do okolí. Vlastní nadzemní lodyhy jsou výrazně křídlaté, tvoří je pouze několik článků. Kvetou žlutě, teď je bohužel konec srpna, takže už máme i lusky vysemenělé. Je zajímavá rostlina, která je doma v jižní Evropě. U nás se vyskytuje pouze na několika málo lokalitách a předpokládá se, že se jedná o druh, který není původní. Setkat se s ním můžete, ale relativně běžně, protože se pěstuje jako okrasná rostlina v zahrádkách a je teda dost možné, že odsud potom utekla do přírody.